Takhle sám. No jasně, tak Na tobě to no jde. ano. Na tobě Takhle a to ochutnám, jo, chceš ochutnat tu vodu? Prosím tě. Zrovna počkejte, teď zrovna to není hezký, když se prohybám. Dobrý. Dobře. Já jsem ho vzala, že ho natočím trošku. Jo, takhle vy si natáčíte, No, tak to zrovna musíme teda nějakou akci vyvinout. Auto jede tu. Dávej pozor na cestu, je-li řidič nešiká, boule bude veliká. Takhle to umíme vy. A já tam s tebou pózu, že se vyfotíš a to natáčíš. To ještě ukážeme teda. Ahoj, to je paráda. Dozadu, posilujeme. Rozbalíme to, ano, a rozbalíme. Ještě jedu. Na tom prašném mostě rozmarína roste, žádný tam nezalejvá, ona sama roste. Žádný tam nezalejvá, ona sama roste. Až já tudy půjdu, zalévat jí budu, ona se mi zazelená, já jí trhat budu. Ona se mi zazelená, já jí trhat budu. Dáme tyhle záda, uvidíme, co tomu řekneš. Hád leze z díry, strkuje kníry, bába se ho vlekla, na kolena klekla, musíš kopnout chlapé, nic se bábo nelekej, na kolena neklekej, já jsem přece hodný had, já mám všechny děti rád.